Zavírací nůž VE704 od čínského výrobce VE Knife, nebo ve zkratce normálně VE, nebo je jenom VE. Je to opravdu velice prémiový nůž. Paradoxně čínské výroby, ale z těch de facto jako asi nejlepších materiálů, nebo jedných z nejlepších materiálů. Čepel je německá BLR M390, vlastně prášková ocel čtvrté generace. Střenky, nebo vlastně ta rukojeť, takhle ten jakoby skelet, včetně toho frameloku nebo subframeloku, jak se to dá vyloženě jako chápat, tak je celotitan. A na nich je právě takhle toto uhlíkové vlákno, velice krásně broušené až do takového lehce viditelného lesku. Vlastně ta rukojeť není situovaná klasicky na příložky, ale dalo by se vlastně jakoby říct, že ta uhlíková část, ten carbon fiber, je taková jakoby nadstavba. Ale pořád se to dá brát, ta pojistka, jako liner lock. Nůž má na délku jakých asi 20 cm, něco nějakých asi 20,5, z čehož čepel má 9,2 a na tloušku a budou 4 mm. Je tam plný plochý výbruh s zakončený facetou. Jinak ta hmotnost toho nože je velice nízká, je to kolem nějakých asi 80 gramů. A jinak vlastně ta čepel M390 oceli, tak je kalena nějakých 61 stupňů Rockwella. Čepu jsou kuličková ložiska, keramická, ten chod je naprosto luxusní, to je zcela hladký, bez žádné vůle nebo prodlevy. Potom i takhle v tom jako napůl otevřeném nebo zavřeném stavu s fliprem. Samozřejmě vycentrovaná. Tady jsou takové jako asi originální designové tři drážky vlastně na každé straně čepele. Charakteristické právě i tady v rámci korespondence s tím logem společnosti VE. Tady vlastně takhle zářezy vybrání pro palec. Pro ukazováček Choil, naprosto komfortní, zdrsnění má samozřejmě i pojistka a ten flipper, pak vzadu takovýhle spacer ještě vlastně takhle z jednoho kusu. A tady průvlak takhle pro paracord nebo jakoukoliv nějakou jinou tkaníčku, šňůru nebo třeba prokožený řemínek. Klip je vlastně taky titanový. Takhle s logem VE Knife. Cena noží zajímavé, takže on je vlastně sešroubován jenom tak na dvou místech. Je možný, já jsem to vyloženě neskoumal, ale že samozřejmě ještě můžou být skrytý šrouby takhle pod těma střenkama, to úplně nevím, ani jsem to nikde vyloženě neviděl rozebraný.
A to zpracování, ten finish je opravdu dechberoucí. Ten už je naprosto symetrický. Nikde nic nepřesahuje, nemá nikde nic vyloženě žádný vůle nebo neodstává ani ty střenky takhle na ty titanové rukojeti. Klip by měl být přemyslitelný. To se přiznám, že taky ještě úplně nevím, ale možný je, že to asi třeba úplně nebude bez nějakého zásahu možné, protože no, samozřejmě, aby tam takhle přišroubovaný držel, tak tam musí být vyprofilovaný de facto zářez nebo taková forma toho tvaru, takhle toho obdélníku, tady s tou zakulacenou hranou, aby se samozřejmě nepohyboval ze strany na stranu. Jinak ta čepel je takového typu jako stahovák, no něco takového dalo by se říct. Co je naprosto dechberoucí ještě v souvislosti takhle, nebo ono, dalo by se to pokládat už docela skoro jako za samozřejmost, je vždycky takovýhle komplexní balení, včetně toho hadříku, tady samozřejmě nějaký letáček v angličtině, gelit, krabička a takovýto látkový futrálek. To velice potěší. A byly vlastně k noži ještě dvě samolepky, a ty jsem si už nalepil. Opravdu velice fantastický nůž, co se týče vybraných materiálů, kvality zpracování, celkově designu. Co se týče kvality zpracování, tak jsem měl i možnost porovnat, že je to opravdu v lesčem lepší i než nože Zero Tolerance. Ty jsem měl teda za svůj život 4, ale když takhle jsem se koukal, nebo vyloženě pozoruju, všímám si těch detailů, té přesnosti, symetrie, tak nějaký odchylky tam určitě budou. A byly i tam, kde jsem to u konkrétních nožů čistě porovnával, třeba s nožem 452 Sinkevich, tak opravdu tento čínský zavírák je v některých ohledech opravdu lépe zpracován. Samozřejmě, co se týče tepelného zpracování čepele, to ještě nemám nějako vyzkoušený, vás tady nemůžu tvrdit. Ale to finální zpracování, to je opravdu ještě o level vejš, no. I vlastně ten liner lock zapadá naprosto komfortně. Jde zcela lehka ovládat. Čepel je samozřejmě naprosto bez vůle. Není to třeba nějak vyloženě ladit, ani právě v rámci toho centrování, to je taky naprosto parádní. Opravdu fantastický nůž, takový i jakoby noblesní nebo elegantní v určitým stylu, že i v rámci té kompaktnosti, ačkoliv docela jako adekvátní délky, tak je vhodný třeba i do obleku, do saka, tak teda malinko širší, ale ten úchop jako je
opravdu taky komfortní, aspoň teda na moji střední ruku, dalo by se říct. Možná bych si dovedl představit třeba ten klip na druhou stranu, a nebo ho tam třeba i nemít, že bych ho nosil normálně v kapse, a nebo do pouzdra. A to ještě uvidím. Jinak na noži není vyloženě uvedeno Čína. Jakože země výroby. Jinak ty materiály, ty by měly být vyloženě z Evropy, ale nůž zpracovaný v Číně. Právě v čínské firmě, a na čepeli se vlastně ještě nezmínil. Pak tady, já nevím, jak se mě to podaří zaměřit, ale je tady i takhle označení ocele. Takhle M390.